Přemýšleli jste někdy o tom, že někdo vás sleduje, když spíte? To se právě stalo mně a nebyla to jenom jedna věc. Těch věcí bylo více a je to vážně děsivý. Tak radši nedívejte se do okna, ale do monitoru a právě teď. Ježišmarja, to prostě nejde usnout dneska, tyjo. Co to tady je? Čau, kámo. Vstávej, bráko, co děláš, bo? A, já se snažím usnout a nějak to kámo, nejde, tyjo. Co máš za oknem? No a ještě předtím, dámy a pánové, chci vám doporučit skvělý herní web boosteroid.com. Odkaz budete mít v popisku videa. Na tomto webu si můžete zahrát pomocí ovladače, mobilu nebo dokonce i 10 let starýho noťasu. To znamená, že budeš moci hrát ty nejnáročnější hry bez dobrýho počítače, grafické karty, rychlýho procesoru. Všecko, co je potřeba, je mít stabilní připojení k internetu, klávesnici, myš, anebo třeba ovladač. Nejlepší na Boosteroid je ale to, že vás to bude stát necelých 10 euro za měsíc, a nebo si můžeš dokonce předplatit necelých 50 euro za rok, což je v Česku přibližně 1400 korun. Za to si pronajímáš svoje herní servery, na kterých ti poběží interaktivní stream, který budeš ovládat přímo ze svýho prohlížeče. Proto se nebojte na vašem počítači spustit hru, která bude na něj mít až moc velké požadavky, protože pro ně to bude stejně jednoduché, jako si třeba pustit jakékoliv video na YouTube. A pojďme se říct, jaký cíl má společnost Boosteroid. Jejich cílem je se stát celosvětovým konkurentem ve hrách a nejenom konkurentem, především revoluci. A když se teda o nich tady bavíme, tak tady na jejich stránkách už budete mít předem přístup k 50 neplaceným a k více než 150 placeným hrám, které můžete vlastně třeba na Steamu, Uplay a na tady těch dalších platformách. Nejlepší je taky to, že tu hru už nemusíte instalovat, stahovat a podobně. Stačí se pouze přihlásit, udělat několik kliků a seš ve hře. Je to jednoduchý, co? Já myslím, že je úplně zbytečný přemýšlet a snít o těch nejlepších hrách, které nemůžeš zahrát. To můžeš a právě dneska. Tak pojď na Boosteroid, založ sebe účet, vyber si nějaký balíček za velice poctivou cenu a hraj svoje oblíbené a nejlepší hry už právě dneska s Boosteroidem. Pokud byste měli nějaký dotaz nebo nějaký komplikace, tak tým podpory bude vždycky pro vás dostupný v četovacím okně na jejich stránkách, takže přeji vám krásný herní zážitek. A všechny odkazy budou v popisku videa. Ty jo, počkej, tak on mě celou dobu sledoval, jak já spím. Tak to je to. Co to je? Co to máš? Ty jo, to je přesně to, proč jsem nemohl usnout. Mě tady celou dobu sleduje tady ten prostě rozkrvacený minion, jako kdyby mě chtěl. Jako kdyby mě chtěl zabít. No každopádně, lidi, jestli nechcete, aby vás třeba někdo sledoval za oknem, jak spíte, stačí semka zanechat lajkos, jenom už díky tomu, že je tady s náma super nubík. A vypadá, nube, že tento problém potřebujeme vyřešit a právě proto tady máme tyhle ty skvělé kostýmy. Pojďme aha, se třeba pustí, trošku. Tak hoži, to si vezmu. Jo, pojď se tady ozbrojit. Jako vždycky máme tady super mečíky, ještě nějaký zbraně, hele. Hustý. Tak já si vezmu meč. Tak jo, super, já taky vezmu teda na začátku meč, super, tady štít, můžeme se bránit a budeme to vyřešit s tady tím prostě uchylákem, co mě tady sleduje. A jo, no počkat, vlastně semka přišel nejenom nubík, ale dokonce i jeden z našich členů, protože jak jsem se vyvolal, že budu své členy brát do videa, tak právě to dělám a dneska právě jo, máme tady Dominik Žoldik, prostě náš super člen. No a samozřejmě, aby nám pomohl, tak mu dáme trošičku trávy, protože víme, že tráva je vlastně hodně vzácný blok a dneska nám takhle bude pomáhat. A taky děkuji všem ostatním členům. Vy jste nejlepší, díky vám, tento kanál je jo, prostě kámo, tak krásný a prostě jsou tady videa často. Super, hele, tady je ten vlastně rozkrvácený mímoň. Pojďme to s ním tady něco. No, tak počkat, on, to je asi nějaký duch, on nějak nejde zabít, ale. Aha. Jo, a, no, počkej, jako jde to, ale prostě musíš až tam jako skočit. No dobrý, nech to je asi nějaký prostě přízrak. Každopádně, hele, nube, víš, co to tady celkově za mým oknem je? Nějaká tajemná základna SCP fondu. A jak jsi tady vzal, tady ještě večer nebyla. No, tak já nevím, asi oni jsou to Číňani a postavili to za jeden den, je celkem možný. A kámo, ale, what the fuck, Dominik jede. Ty jo, tak ten má docela dobrou zbraň, ten už rovnou prostě ví, co se má dělat prostě.
on chce tady zabít vlastně toho vlastně SCP Banan Eatera, že jo? Tak pojďme mu tady pomoct, že jo? Tak se... jo, pomůžeme, pomůžeme. Tak ten banan je teda silný, podívej se na ten banan, prostě co to je. Nech ho bejt, cože? On mě prostě zabil, co to je normálně? To je ale hrozný. To je ale prostě fakt, že šílený. Ten banán, prostě nube ještě, že tady mám několik životů. Uf, tyjo, tak ten byl těžký, hnedka jsem umřel na tom prvním lidi, takže tyhle ty SCPčka tedy fakt nejsou jednoduché. Ale tak on prostě rovnou útočí na Sixin, se na ní podívej. A to je praje. Prostě vzala kačko a hnedka střílí, tak pojďme, že jo, Six, tady nemá co dělat. Ona je strašně rychlá. To dělá, proč je tak rychlá? Kámo, proč je tak rychlá? No protože má dva myče, ona vás... Kámo, já se, tamhle je matka No jo, matka megafon, tyjo. Kámo, já se bojím, já tam nejdu, já se bojím. No tam asi nikdo nechce jít, ale ježiši mali, podívej se na ty lebky, to vypadá, že je to fakt silný boss, když má jako tři lebky. Ne, no, já tam nejdu. A každopádně lidi, vaším úkolem za dnešek bude napsat, jaký SCP vám přijde odsud nejstrašidelnější. Prostě můžete to rovnou psát a vypadá, že nube, to jsou všechny druhy SCP. O, my jsme ji vypustili, rychle nabít zbraně, rychle střílíme. A sakra, oni ty náboje tady nějak nefungují nebo co? To rozbil. Kámo, co děláš? Ne, počkej, funguje to, že střílím nebo nestřílím? Ale vypadá... Neděláš vůbec nic? Ne, počkej, střílím, že akorát ono to nedělá zvuky, ale normálně střílím, podívejte se ajo, na to. Ajo, je hustý, nadělej, zastřelí. Tak já ji zkusím zastřelit, musím ale přebít zbraň, ale celkem jako jí půjde jako takhle zastřelit, že jo, zkusíme jí zastřelit. Jo, pojď, ty jí teda mlač mečem, že jo? Jo, tak pojďme. Dobrý, já jsem jich zastřelil, super, zabili jsme tady matku megafonu lidi a můžete vidět, že je to fakt, že práce SCP, hele. Každopádně náš tady prostě parťák zabil tady banana bez žádný pomoci, jen se na to podívejte, on ho sám solo prostě zastřelil, tak kámo, ten... Kámo, Dominik, Zolik, to je frajer, jak si prostě vy, to ta... O, tupičky, tady jsou nějaký mrtvoly, že jo, pojďme na to, že jo. Tak jo, okej, to bylo jednoduchý. To jsou celkem jednoduchý. Počkej, tady on už začal útočit na tady ty požíravý vlaky. Podívej se, máme tady houku a máme tady kůka. To jsou prostě požíravý vlaci, co? Jdeme s nima zabojovat asi, ne? Jo, tak pojď. Požíravý vlak, tyjo, ten docela, tak ta je trošku větší, že jo, ty kraso. Tak, tak já půjdu po tom chlapci, já půjdu po tom červený. Tak jo, tak já vezmu tu, že jo, prostě matku asi, že jo, co to je? Nebočky, já jsem jí vypustil, teď ona se žere teď z všechny, tak já jdu teda na to. Tak, pojď tady, tak ještě tady vlastně ten útočný Steve. Ten Steve, ty jo, ty krás. Kam zráš, ty prase jedno? Ty, já se tady musím tak trošku nasvačit, jo, a pojďme, koukej, že jak on zastřelí toho Steve'a, no, úplně na frajere, že jo, pojďme ještě. A tady je mléko, co budeme dělat s mlékem? Kámo, já nevím, ale je zavřený, ještě nemůže nic. Ty jo, ale podle mě ten vlak za chvilku umře, protože jsme tři na jednoho, že jo, podívej se na to. Kámo, podívej, co tady? A co ten Milkwalker jako, ten je docela brutální, podívej se na to. A jo, tak počkej, tak ještě Milkwalkera musíme zabít. Jdeme na toho Milkwalker a podle mě ten umře celkem rychle, že jo. Jo, že je to jenom mlíko, že ten krabice kartonová. Přesně tak, že jo, kartonová krabice, tu zabijeme celkem rychle snad. Já už mám malou, že jo, krýmě, že jo, já se musím tady trošku najíst. Jo, to mám skoro. Ty jo, dobrý, super, krabice s mlékem je zabitá, co tady ještě jsme nezabíjeli zatím, co jsme ještě tady zatím nezabíjeli, asi kuchaře. A máme tady ještě TV head. Co to je? Ježiši Maria, tak tu, počkej, tak to musím zastřelit spíš takhle dálkově, protože asi na blízko to fakt, že nemá smysl. Asi ne, počkej, tak já se přidám, já tady mám v kapse něco. Pojď, že jo, vem si kulomet nějaký, že jo, pořádnej, jinak to fakt nepůjde. Dobrý, televize je mrtvá, no tak toho kuchaře možná zvadneme jako i ručně, co myslíš? Já si myslím, že jo. Tak pojď, že jo. Tady jsou ale úplně všechny druhy SCP podle mě, to, tak ten kuchař není slabý, docela bych ti řekl, tak ten fakt není slabý. A pokaždý, když mě boukne, tak mám strašně velký hlad, nevíš čím to je prostě. Tak asi, aby ti mohl něco uvařit a nabejtí tě, že jo, a zabít tě, tak potřebuje malý schopnost. Prostě a pokaždý, když mě boukne, tak mám šílený hlad, jo. Jak mě odpinknul, jak prostě.
koule, že jo, počkej, já ho zabiju, tak, oh, ne, kuchaři, nezabij mě, ty jo, kdybych teď neměl štít, tak už jsem mrtvej, ten štít mě teď totálně sejvuju, ty jo. Pojď, dej mu tady ještě, dej mu, Víš, že když skočíš a hitneš, tak mu dáš velký kritik a zabiješ ho rychlejc? Jo, je to tak? Jo, kámo, dívej, takhle. A jo, to jsou ty kritiky, ne, že jo? Jo, ve skoku, když ho trefíš. Nube, tyjo, tak ty jsi ale profík v PvPčku, to jsem viděl, to jsem viděl na YouTube. Ty krásno, tak nubí, koukaj na YouTube, koho tady ještě máme, prosím tě? Podívej se, co to je tady na obrázku, to je ten Forgotten Baby, podívej se na to. Ale on tady není. Ale koukej, musíme ho aktivovat. A jo? Ježišmarja, tady to je Five Nights at, počkej, tak ještě, at Freddy's. Ještě, ten vtapák. Dobrý, ten byl v pohodě, ten byl jednoduchý. Tyjo, kuchař se objevil znovu a ten Dominik asi ho chce zabít po druhý. Dobrý, necháme mu teda tu práci. A jo? Počkej, tady je ten Forgotten Baby, podívej se, tady je. To přeskočil. A je tady Bonnie ještě a ta Bonnie mě totálně zbrazila, nemůžu se hýbat. Tak já vem Bonnie, a ty to Forgotten Baby. Počkej, já ji zavřu. Dobrý. O, my jsme zavřeli, počkej, a co když jí tam dáme Forgotten Baby ještě jednou, budou proti sobě bojovat třeba, co myslíš? Já nevím. Tak asi ne, že jo, oni se kamarádi, protože jsou to STP, no jo. Sakra, no ale já se nemůžu hýbat, pokaždý, když mě ta Bonnie hitne, tak já prostě nemůžu nic vůbec dělat, že jo. Ale jo, dobrý, je to mrtvý. Počkej, a je tam ještě Foxy, nechaj mě Foxyho, já s Foxym to vyřídím sám. Tak jo. Tak ten mě docela zapaluje pěkně, ty jo, tak štít, bum a raz, dva, skok, raz, dva. Jo, počkej, mě chce pomoct můj ten, že jo, naš ten super člen, že jo. Dobrý, tyjo, tak ten mě teda docela zachránil, že mám pár... Tady ještě mostový červ. Mostový červ, tak na to se vrneme, podívej se, tady máme ještě kartun Keta, že jo, dáme semka kartun Keta, co myslíš? Tady je kartun Keta. Tady je kartun Ket, podívej se, tady je jako krásně prostě kartun Ket, ale podle mě on bude strašně silný, na toho se asi vyprdneme, nube, co si myslíš? Já nevím, a když tam dej like, za like. Za like ho zabijeme, ale na to budeme potřebovat kulomet. Dobře lidi, zanechte like a tady toho kocoura v botách zkusíme totálně zneškodnit. Co vy na to? Já mu tak něco na to dám. Bum. Okej. Okay. Já ti něco dám, počkej. Já, tady. Bum. Co mi na to dá? Pořádný kulomet, tak to normálně chceš, tak jdeme na to. Tři. Tady, jo, pojď, tak pojď nube. Tři, dva, jedna, teď. Pomůžeme s kuchařem trošku, a teď. Co on to přeskočil? Cílej. A on se nabíjí, počkej. Tak. A jedeme prostě po něm. Tyjo, tak on se ani nechce prostě zabít, co to je? Tak ten Cartoon Cat je asi hodně napustěnej, bych řekl. Já mám tady úplně moc, ne? Budeme potřebovat pomoct ještě tam toho, počkej, já mu pomůžu rychle zabít kuchaře, ať nám jde pomáhat. Dobrý, pojď teď ve třech, že jo, jo, dobrý, jdeme ve třech na toho, prostě STP, že jo, let's go. Bum, dobrý. Tak ještě, let's go. Pojď, let's go, tak. Kámo, ten Dominik je úplně k ničemu. No on prostě, ona se nechce poškodit kočku, hele, ona se má rád kočky. Ale to není fér. Tak pojď ještě trošku a podle mě už bude. Hej, ale tak ten Cartoon Cat je podle mě strašně silný. Kámo, to nejde vůbec, to je... Tak asi prdíme na toho Cartoon Cata, on je asi strašně neporazitelný, ne? Kámo, já nevím, co to je, proč je tak silnej. No protože kočka má 9 životů, tak on asi fakt, že má 9 životů. Tak jo, to budeme zpátky. Pojď, zvládně ho, pojď, nevrátit. Jo, tak já ho tady, že jo, prostě zatlačím. Jo. Nakonec jsme ho zabili prostě. Cartoon Cat jde zabít, no paráda, že jo, tak půjdeme teď na... Koho tady ještě máme? Máme tady, hele, toho mostového červa, Dark Siren Hyda a máme tady ještě Jelly Eye, co tady lítá, podívej se na to. To volko, tyjo. Tak to je docela hodně brutální, podle mě, ne? Já mám to taky nejde zabít, co to je? To je prostě letající voko. To letající... Ale proč je voko tak silný? Já nevím, protože já se střílí. Dobrý.
Dobrý, tolko je mrtvý. Ten červa, pod červa, červa, červa ještě. Ok, červ. Dobrý, teď jsme ve třech, to je dobrý, teď jsme ve třech konečně. Tak. Dobrý. A teďka poslední. Tak já ho zabiju normálně ručně, já se nebojím nějakého blbýho Dark Side and Heada. Tak on mě teď zabije, ne. Já ještě to držím štítem prostě. Sakra, nech ho bej. Dobrý, ten štít ještě má nějaký náboje, tak zatím teď tady Dominik a vlastně Nubík. Zkusej ho zabít. Hele, jestli já pustím štít, tak já jsem mrtvý. Mám jedno hápko, prostě musím držet štít. Je mrtvý. Dobrý, a já jsem to přežil, to je super. Vypadá, že lidi normálně za mým oknem dneska byly všechny druhy STPček, jak jste mohli pozorovat a samozřejmě také vidět. Lidi, děkuji všem teda členům a tím, co se připojili, vy velice hodně pomáháte, podporujete tento kanál a taky za odměnu některé z vás takhle vezmu do nějakých videí. Samozřejmě lidi, tady zanechte like a podívejte se na merch, který je ve slevě. No a samozřejmě užívejte si krásný zbytek dne a my s Nubíkem jdeme asi ještě něco udělat. Tak jo, mějte se krásně a čau. Čau.